A vyjebala z jeho a pokupuje do prdeřní poušinečku. A Romana, jedna nebo dva? Šest. 14. Pět. B. 4. B. Alfa. Omega. Sufurky. By si mohl krdet na... Tvrdý. Být bydlit obyvatel Negra. Ale je dobrý, že když řekneš jedna nebo dva, tak mě většinou řeknou nějaký úplně stupidní číslo, ale podle toho, jestli je to lichý nebo sudý, tak se pořád můžeš rozhodnout, jestli to byla jednička nebo dvojka. Ok. Jaj! Můžu si tak, jak je sudý, ty vole, že? Really, nigga? Jouře je Černov, by the way. If you want to know one thing, this right here is cancer. Takový outplay! Ona tam má... What the fuck? O co jsem přišel? O nějaký plánování tedy? Ne, jenom jsem říkal, že pokud jsi bílej, privilegovaný to heterosexuální muž, tak jsou proti tobě všichni rasističtí. Easy. Takže Romane, to se tebe netýká. Čiže tu zpustrat, ti přitáhnu trubkou. Romane, ty jsi muž? Ajo, já jsem ničitel. Já jsem teda myslel spíš jako, že jsem chtěl doutovat tu heterosexuální část, ale... Taky dobrý. Můžeš na tyhle půl hodné tady? Já jsem kytka. Kurva. Já jsem kytka. Tak vyrost a drž hubu. Já jsem víno. Jsem to bych moc neříkal tady, vole, ti, kdo bych vás zastřelil. Já mám zase defuser, Romane, zastav se. Ne, mě dostaneš živýho, ne. A když střelíš do hlavy. Man. Čo? Kde jsou, Paťas? Já nevím, já jsem zabil jedno. Tady u mě Eška jedna. Eška jedna. Eška je dead. Nice. My jsme takový hovada. Čo, na mě? Co na třeště? Je u tebe. Barta. Jako nade mnou? Ne, jako dole. U tebe. Dole u mě? Jo, napravo od tebe, jako kdyby. Jo, tam. Hedge. Hedge. Barta. Interrogačka? Laverej zupředu, dvečka vzadu a Zofia. Běžíš se zupře. Naš interrogačka? The fuck? Here we go! Outside interrogačka. Oh boy! What the... How do you fucking see this? Ne, jak to, že to nebyl headshot? Je na půlce. Ne, ty moz je skoro mrtvej. Pravo, v pravém moz, jo? Já vím. Nope. To je hrozně savič, ty vole, že všichni jenom ty brokovnice. A ty hodil kameru, hajzli. Fight!
To je A? Shotgun Ace! Boom, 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 get wrecked!